Při poslechu dnešní následující nahrávky nás může napadnout mnohé. Mohou nás napadnout jak otázky, tak odpovědi. Odpovědi bez otázek, stejně jako otázky bez odpovědí. Je však nepochybné, že celé dílo, které uslyšíme, je živoucím komplexem, v němž od prvních taktů postupně narůstá napětí až k jeho ejakulativnímu závěru. Rád bych si tedy povšiml zejména prostředků, kterými je dosahováno této tenze, ať již se jedná o efektní způsob a působivý způsob jeho afektového vyjádření, či opakující se charakteristické vrstvení motivů a jejich variací. Mým cílem tedy nebude vytvoření nebo zachycení komplexního rozboru tohoto díla, nýbrž spíše nechci lehký náčrt charakteristických rysů, tu a tam s jemnějšími detailními konturami samozřejmě. Zmíním se také krátce o způsobu zhudebnění a volbě prostředků k vyjádření významového obsahu vedoucí představy. Inkriminovaná místa, v nich se objeví tyto podstatné prvky, budou zmíněna v mém komentáři. Takže prosím, jak si to pustíme. Bartokovo pizzicato. Houdlova škola. Ježiš. Houdlova škola.